Takže zdravím vás u dalšího videa. Dneska tady máme, proč jsem začal cvičit a jak jsem začal cestovat. Takže můžeme začít tím, že cestovat jsem začal, když mi bylo seriózně 4 roky. Já jsem rád za to, že můžu cestovat a seriózně poznávat kus nového světa, protože mě to zároveň baví. Jsem za to jako šťastný, že jako můžu se podívat někde, kde jsem v životě ještě jako opravdu nebyl. Můžu říct, že něco jsem projel. A i když jsem byl třeba na tom místě 8krát, třeba v Bulharsku například, nebo teď po 9. asi v Egyptě, já už to popravdě, abych řekl, ani nepočítám. Seriózně cestuju do jednoho roku 3x, 4krát, jo. Takže jsem byl v Tunisku, pak v Egyptě, ve Španělsku, Maďarsku, Slovensko, Polsko, že jo. Řecko, Itálie, Chorvatsko, to bude asi všechno. Můžu říct, že bylo to jako za mě jako super, protože poznal jsem v Bulharsku svého kamaráda. A i když jsem tam už dlouho nebyl, ale píšeme si, takže jsem za to jako rád. A cvičit jsem začal, abych řekl, když mi bylo mojich 15 roků, tak jsem se bavil s takovou jednou jeblou partičkou. Tak mi řekli, že si nechci jít do gymu, tak jsem to zkusil. Tak jsem tam párkrát zašel, no můžu říct, že jako ze začátku jsem si připadal, že nic moc, ale pak jsem tam byl asi ještě 2x, 3krát a můžu říct, že pomalu, ale pomalu čistě mě to začalo prostě bavit celkově. Prostě od malička, co jsem se narodil, miluju sport, jo. A i kdybych jako mohl dělat více sportu klidně, ale prostě nejde to, že jo, je to náročné fyzicky, takže jsem rád za to, že můžu i dělat jako fitko a kromě toho ještě třeba aspoň běhání, já jsem za to spokojený. Pomáhá mi to, jako cítím se jako, abych řekl pravdu, úplně skvěle. Takže něco pro sebe jako dělám, je mi jedno, co ostatní dělají, nebo co si ostatní myslí, je mi to úplně fuk. Každého mám jednoduše, víte, kde v píči. Doporučuji dělat to, co vás baví, jestli vás baví prostě cestovat, sporty, nebo cokoliv jiného, tak doporučuji prostě dělat to, co opravdu vás baví, protože každý má v sobě něco, že vás něco baví. Takže jestli už to jsou to, že vás baví třeba sport, cestovat, nebo například programovat něco, nebo něco na počítači, nebo cokoliv jiného, vaření, jestli máte rádi, hele, je spoustu věcí, tak doporučuji prostě, protože tohle vám jako opravdu, ale opravdu pomůže. A jako je to jako za můj názor jako opravdu dobré, protože pokud něco pro sebe děláte, ty výsledky neuvidíte hned, ale za pár let, teď když cvičím už, to budou 4 roky, tak nemůžu říct, že vypadám nejlíp, ale můžu říct, že za tu dobu jsem se z téhle nízké části posunul výš, což jako je pro mě jako obří, že jo. A nejde o to, jestli jste takový široký, malý. Jde o to prostě, že máte disciplínu a prostě, že tam, a když se vám nechce, prostě jdete, rozumíte. Když jsem začal, zvedal jsem pár kilo, jo. Jako neříkám, že jsem nejlepší, jo. Ale taky můžu říct, že za tu dobu jsem se jako něco naučil, poznal jsem díky tomu nové lidi a jsem jako za to opravdu, ale opravdu rád, protože dobří lidi jsou to nejhlavnější, co můžete mít v životě. Špatní lidi, co jsou pod váma, ty vás shodí, ty jsou vám seriózně opravdu k ničemu, protože špatný člověk vás stáhne dolů a už je to složité. A já jsem se k tomu dostal a můžu jenom říct zkráceně, že jsem rád, že jsem se z toho jako opravdu vyhrabal, protože jak říkám, složité bylo se z toho dostat, takže doporučuji, pracujte na sobě, makejte na sobě, hele, cestujte, sportujte, programujte, zajímajte se o to, co vás prostě baví, to, že vám někdo prostě bude něco tlouct do hlavy, co se vám nelíbí, hele, prostě odkývejte, nebo toho člověka prostě neposlouchejte, pošlete ho někam, hele, a prostě konec, hele, prostě dál se o tom bavit nebudem, prostě takový lidi prostě pro vás nemají smyslu. Vám kecat do vašeho života, prostě to je, jak kdybyste vy sami někomu kecali do života a přitom nikomu se to líbit nebude a maximálně vás to akorát tak vytočí. Můžete to maximálně tak ignorovat, že jo. Nic tím jako opravdu, ale opravdu dělat nejde, ale
co doporučuji, tak prostě běžte si za svým a každého mějte v píči, hele, zkráceně, protože tady jsou úplně někteří, jakože celkově všude úplně vyjebaní, takže doporučuji makat na sobě. Takže tak, když tak vám potom ukážu, jak jsem vypadal předtím, když jsem začal, pokud nějaké staré fotky najdu. A pak ukážu něco, co jako mám nějaké videa momentálně teď, co jsem tam natočím, ale já to dělám z důvodu, ne abych byl velký, ale z důvodu toho, že mě to baví, chci nějak jako mít udrženou postavu. Můžu říct, že fitko mě jako posunulo úplně nikde jinde, protože z nízké verze jsem se dostal na vysokou verzi. Což mi pomohlo jako poznat lepší lidi, kteří vás jakože něco opravdu, ale opravdu naučí, hele. Protože špatní lidi vás stáhnou a budou vás kritizovat, hele. Takže držte si svý a to může být asi vše, takže můžete se podívat na videa, kde jsem byl na nějaké dovolené a můžete se prostě podívat, jak to tam vypadá a podělím se s váma jakože o své zážitky, co jsem prožil, že jo. Takže tady nezapomeňte dát odběr, na tady někde na vrchu někde to bude. A tady nalevo budete mít někde video z dovolené nebo z cvičení, prostě něco tam najdete, hele, nějaký výběr prostě a na to se podívejte a nezapomeňte odebírat a sdílet dál. Zatím se mějte a čejgo.